Uvidíme. Dejte přeskok přes. Jo, tak to bylo krásný, tak ty jsi úžasná. No tak tadyhle se, tak ono to tady je teda nádherný takhle. To podívejte. Takže to krásně to tady teče. Musíme najít nějaký dobrý přeskok na zpátek. Jo, dobře, dobře, dobře. Pašanda si, ty jsi dobrá. A půjdeš ještě ke mně? Tak pojď. No pojď. Pojď, pojď, neboj. Eldo. No pojď, neboj se. Nebo to skočíš tady? Tady ne, asi. Přeci. Eldo. Tak pojď tady ke mně. No pojď, honím. No neboj se. No pojď, honím. Jdeme. No vidíš to, ty jsi pašanda. Ty jsi pašanda. A teď jdem nazpátek, tak pojď. No vidíš to, no paráda. No ty jsi dobrá. Ty jsi dobrá. No tadyhle jsou takové krásné bažiny. A krásný potníčky. To se tady krásně přeto. Se můžete podívat. Je fakt pěkný. Hodně pěkný. Viděl to? Pojď ke mně. Pojď. Pojď tady ke mně. Pojď tady. No pojď. Tak. No ty jsi chytrá. Ty jsi chytrá holčička. No ty jsi chytrá. No moje. No naše. Tak co, jdeme? Super. Tak jdeme. Z lesa.